8 hodin 8 minut, snídaně pokračuje dál, zprávy jsou za námi a teď se jdeme bavit o domu Ronalda McDonalda, komu pomáhá a jak. Je s námi Veronika Arichteva, herečka, influencerka, patronka nadačního fondu. Hezké ráno. Ahoj kluci, dobré ráno. Ahoj, a je tady taky Ivana Švingrová-Pešatová, výkonná ředitelka nadačního fondu. Hezké ráno. Dobré ráno. Ivano, mohla byste na úvod připomenout cíle a vlastně to, co všechno dělá nadační fond? Nadační fond po celém světě pomáhá rodinám s vážně nemocnými nebo vážně zraněnými dětmi a podporuje v tom, aby mohli po dobu celé té léčby a toho procesu zůstat pohromadě. A nejtypičtějším a nejčastějším nástrojem této pomoci jsou domy, které staví po celém světě. A my v Čechách máme první dům v Motole a tam poskytujeme bezplatné ubytování právě rodinám vážně nemocných dětí, aby tam mohli zůstat, aby mohli mít aspoň trochu rodinný život v době, kdy jsou děti dlouho v nemocnici nebo kdy se dlouho léčí, aby to zvládali lépe. A máme skvělou zprávu, plánuje se druhý takový dům. Veru, když se vrátíme na začátek jeho patronství, tady toho nadačního fondu, proč ses pro to rozhodla? Tak já jsem jako moc dlouho o tom nepřemýšlela. Pro mě bylo zajímavý, že jednak to byl za mě jako vlastně nově vznikající projekt, i když samozřejmě ten nadační fond fungoval už mnoho let předtím, než vůbec dům stál, protože ta cesta vlastně k tomu najít to místo, kde to vůbec může být a všechny ty věci, které já samozřejmě tomu vůbec nerozumím a hlavně vybrat ty peníze na to trvalo 20 let, jo, což je vlastně strašně jako za mě dlouhá doba. A já jsem vlastně do toho vstoupila v době, kdy dům byl před dokončením a samozřejmě, že mě to oslovilo, protože za mě to téma dětí je vlastně to nejpodstatnější, ať už se to týká výchovy nebo právě pomoci jako nemocným dětem a těm rodinám. A zrovna tehdy si myslím, že jsem byla s Lukou v nemocnici přes noc s úplně jako prkotinou banalitou, ale vlastně strávili jsme tam noc a když jsem to jako viděla, ty podmínky, jaký tam jsou, které jako logicky nejsou vyhovující pro to, aby tam ta maminka nebo ten tatínek mohli dlouhodobě být s tím dítětem, tak jsem si říkala, ty bláho, to je docela náročný, že v té situaci, kdy ten rodič řeší takhle závažnou věc, jako je prostě vážný stav dítěte, tak si myslím, že mít nějaký trochu komfort, který tím může umožnit ten pocit toho cítit se trošku jako doma, mít tam tu rodinu, mít tam ten support a tu pomoc, je strašně jako podstatný. Že jedna věc je prostě to, aby to dítě se samozřejmě vyléčilo, aby bylo zdravý, ale druhá věc je, aby to tu rodinu vlastně jako, pokud je to možný, narušilo co nejméně ten její chod. Ivano, jaký jsou teda ty výsledky a ty reakce, když to vidíte teďka v praxi, když už dům funguje? Dům funguje už 2,5 roku a ty reakce jsou vlastně krásný pro nás, protože rodiny přicházejí a udělají takový to protože my odfiltrujeme ten pocit nemocniční, odfiltrujeme tu nejistotu, to nesoukromí a vytvoříme vlastně prostor pro soukromí, ale zároveň komunitu. Ty rodiny se tam vzájemně podporují, sdílejí. Personál domu je k dispozici neustále 24 hodin, takže kdykoliv cokoliv je potřeba vyřešit, pomoct, podpořit nebo se jenom popovídat, tak tam vždycky někdo je. A navíc se tam může ta rodina střídat, mohou přijet sourozenci, mladší, starší, babičky, dědečkové, takže ta rodina opravdu má možnost tam pracovat, vařit, uklízet si a prostě žít. Umím si představit, že je o to velký zájem. Jakým způsobem probíhá vybírání rodin, které se dostanou do tady toho domu? My máme dohodu s nemocnicí, kdy jsme si stanovili společně nějaká kritéria, ale vybírají nebo respektive navrhují to těm rodinám zdravotníci, ne my, ale vlastně ta dohoda, ta kritéria, jsou poměrně jednoduchá. Musí jít o závažnou diagnózu dítěte, musí jít o aktuálně týden a víc pobyt v nemocnici nebo léčba a musí ta rodina bydlet 40 a více kilometrů od Motola. A plus jsou další nějaké faktory, které vždycky lékaři či sestřičky berou v úvahu, jako kojící maminka, více sourozenců a podobně. A my přijímáme v domě každého, kdo tu žádost má. Byla jsi tam osobně? A sdílí s tebou ty rodiny vlastně ty své příběhy, zažila jsi to tam na místě? Já se tam jako snažím samozřejmě do domu chodit, co nejvíc to jde. Samozřejmě nejsem tam tak často, jak bych chtěla. Já tu svoji úlohu beru tak spíš patronskou, že
samozřejmě jednak kromě toho, že se snažím o tom domu dávat vědět veřejnosti, aby věděli vůbec, když je někdo osloví v restauraci, proč si koupit tu ručičku, tak to vlastně dostat do povědomí lidí. To je teď zrovna aktuální, tady ta pomoc a je velmi potřebná. Ono, člověk si často myslí, jako, že 30 korun, že to nic neudělá. Udělá to strašně moc. A vlastně samozřejmě, když tam pak do toho domu přijdu, tak mám i možnost se potkat s rodinama a myslím si, že úplně jsem nezažila, že by ty rodiny tak nějak chtěli se mnou ty věci řešit úplně moc. Mám pocit, že spíš jsem pro ně takový nějaký filtr toho, že si pokecáme o jiných věcech a oni na chvilinku prostě přijdou třeba na jiný jako myšlenky a je to, doufám, oboustranně nějak obohacující a ráda tam chodím, i když samozřejmě ty začátky byly hodně těžký, no, ale já se tam snažím. Se musíme rozloučit, promiň, Veru, že ti skáču do řečí. Moc děkujeme za to, že se tomuhle věnujete. Myslím, že to je moc důležitý. My jsme chtěli poprosit, děkujeme každýho, kdo by chtěl, ať si koupí naši ručičku teď v červnu. Je na to ten ideální příležitost. A rovnou doplním, že to už je na ten druhý dům, který bude v Olomouci. Moc díky. A my za chvilku jsme zpátky.